Já jsem ti to řekla. Jo, prachy nemáš ještě. Ježiš, peníze nemám, karty, nic. To musíš počkat. No, tak já nemám čas, no ale... Tak vem stovku a ti pak dám. No. To bude stát 89. Pošta. Toto obyčejně, jo? Toto no. Bude zaplacené. Jo. Toto je hodně jenom do schránky. Prakticky. No. Toto si chtěla na balík na poštu. No. Ekonomicky. No, to je jedno, to jde stejně. Dobře, no a toto je do zasilkovny. Tak já jdu.